Praha, 1924. Muž umírá na tuberkulózu v sanatoriu za Vídní. Je mu 40 let a váží necelých 90 liber. Jeho hrdlo je tak poškozené, že nemůže jíst pevnou stravu. Sotva mluví. Komunikuje psaním vzkazů lékařům a svému příteli Maxi Brodovi, který sedí vedle něj během posledních dnů. Tento muž během svého života vydal hrstku povídek. Většina se prodávala špatně. Téměř nikdo o něm neslyšel. Jeho hlavní díla, 3 nedokončené romány a desítky povídek leží v rukopisné podobě v šuplíku. Než zemřel, přiměl Broda slíbit, že všechno zničí. Všechno spálí. Nenechá po sobě žádnou stopu. Brod odmítl. Rukopisy vydal. Během 2 desetiletí byl Franz Kafka uznáván jako jeden z nejvýznamnějších spisovatelů 20. století. Jeho jméno se stalo přídavným jménem. Kafkovský se dostal do všech hlavních jazyků a popisoval specifický druh noční můry. Byrokratickou, absurdní, nevyhnutelnou, svět, kde neviditelné síly ovládají váš osud a žádná míra nevinnosti vás nezachrání. Ale tady je otázka, která pronásleduje každého, kdo čte Kafku. Odkud se to vzalo? Jaký druh mysli vytváří příběhy o muži, který se probudí proměněný v obří hmyz? O muži zatčeném za zločin, který nikdy není blíže specifikován, souzeném soudem, kterému nemůže porozumět, popraveném, aniž by se kdy dozvěděl, co udělal špatně. O zeměměřiči, který stráví celý román snahou vstoupit do hradu, který je vždy viditelný, ale nikdy nedosažitelný. Tohle není zábava. Není to únik z reality ani fantazie. Je to něco úplně jiného. Jsou to dokumenty z paralelní reality, kde pravidla nedávají smysl, kde je autorita absolutní a libovolná, kde se vina předpokládá a nevina je irelevantní, kde o vašem osudu rozhodují síly, které nemůžete vidět, pochopit ani se k ním odvolat. Kafka psal tyto příběhy v Praze před první světovou válkou, před totalitarismem, před holokaustem, před státem dohledu, před digitální byrokracií. Přesto jeho příběhy to všechno předpovídaly. Ukazovali, čím se stane 20. století. Strojem, který zpracovává lidské bytosti. Třídí je do kategorií, přiřazuje jim role, ničí ty, kteří nezapadají a nikdy nevysvětluje proč. Ale ty příběhy nejsou proroctví. Jsou to diagnózy. Kafka nepředpovídal budoucnost. Odhaloval přítomnost. Ukazoval mechanismy, které už fungovaly pod povrchem normálního života. Popisoval, jaké to je být rozdrcen silami, které nemůžete ovládat. Být vinen svou existencí. Být potrestán za zločiny, které jste nespáchal. Být potrestán za vysvětlení, spravedlnost nebo milosrdenství. Toto je příběh o tom, jak jeden muž, uvězněný v práci, kterou nenáviděl, žijící s otcem, který ho zničil, zasnoubený se ženami, které si nikdy nemohl vzít a pomalu umírající na nemoc, která ho zevnitř vyprázdnila, vytvořil literaturu, která zachycuje zásadní hrůzu moderní existence lépe než kterýkoliv jiný spisovatel před ním či potom. Otec Franz Kafka se narodil v roce 1883 v Praze, tehdy součásti Rakousko-Uherska. Narodil se do rozporů, které definovaly celý jeho život. Žid v křesťanské říši. Německy mluvící v českém městě. Středostavovský člověk ve světě dělícím se na proletariát a buržoázii. Sekulární ve víře, ale poznamenaný židovskou identitou. Nepatřící nikam, nezapadající do ničeho, vždy chycený mezi neslučitelnými kategoriemi. Jeho otec, Hermann Kafka, byl muž, který se vypracoval sám z venkovské chudoby k obchodnímu úspěchu v Praze. Hermann byl mohutný, fyzicky dominantní, hlučný, drsný a mocný. Přežil kruté dětství, vojenskou službu a roky boje s budováním svého podnikání. Svůj úspěch si zasloužil a ujistil se, že o něm všichni vědí. Hermann se podíval na svého syna a uviděl v něm všechno, čím Franz opovrhoval. Byl hubený, slabý, knihomol, křehký, zajímal se o literaturu místo o obchod. Chlapec se bál všeho, otcova hněvu, společenských situací, fyzické konfrontace, rozhodování. V Hermannových očích byl k ničemu.
Vztah mezi otcem a synem byl toxický způsobem, který formoval vše, co Kafka napsal. Hermann se Franzovi neustále posmíval, nazýval ho slabým, nepříznivě ho srovnával se zaměstnanci i cizími lidmi. Zesměšňoval synovi zájmy, jeho přátele i jeho ambice. Dával jasně najevo, že nic, co Franz udělá, nikdy nebude dost dobré. Franz tohle naprosto vstřebal. Věřil, že jeho otec má pravdu. Byl slabý, bezcenný, zklamání. Vypěstoval si téměř patologickou sebenenávist, přesvědčený, že je od základu nedokonalý, nehodný lásky, úcty, ba ani existence. O několik let později Kafka napsal svému otci 100stránkový dopis, který nikdy nebyl doručen, a v němž s ohromující přesností analyzoval jejich vztah. Nedávno ses mě ptal, proč tvrdím, že se tě bojím. Jako obvykle jsem ti nedokázal odpovědět, částečně kvůli tomuto strachu samotnému, částečně proto, že motivace tohoto strachu zahrnuje příliš mnoho detailů, než aby se dala byť jen z poloviny souvisle vyjádřit. Dopis popisuje dětství plné psychické hrůzy, ne fyzického týrání, i když i to tam něco bylo. Psychologické dominance. Hermannova přítomnost vyplňovala každý prostor, jeho úsudek prostupoval každým činem. Franz žil v neustálém strachu z otcova hněvu, jeho opovržení a zklamání. Jedna vzpomínka Kafku pronásledovala navždy. Jako malé dítě v noci plakal, aby dostal vodu. Otec ho vytáhl z postele, odnesl na balkon a zamkl ho venku v noční košili, kde ho nechal ležet v chladu a tmě. Poselství bylo jasné. Tvé potřeby jsou neoprávněné, tvůj strach je hanebný, tvá existence je vnucována. Tento obraz dítěte zavřeného venku, zatímco otec pohodlně spí uvnitř, se stal šablonou pro veškeré Kafkovo dílo. Protagonista zoufale touží vstoupit, být uznán, získat přístup do prostoru, kam ostatní přirozeně patří. A k autoritě, svévolné a absolutní, která ho drží zavřeného venku bez vysvětlení a slitování. Zlomené tělo Kafka byl od dětství chronicky nemocný. Slabá konstituce, neustálé bolesti hlavy, zažívací potíže, nespavost. Jeho tělo bylo klecí, která ho uvěznila, neustále ho zklamala a zradila. Stal se posedlým zdravím, fyzickou kulturou, snahou posílit slabé tělo, které omezovalo jeho mysl. Cvičil nutkavě, plaval v ledové vodě, chodil hodiny, v zimě spal s otevřenými okny, procvičoval dechová cvičení. Stal se vegetariánem, pak ještě více omezil svůj jídelníček, jedl čím dál méně, přesvědčený, že většina jídla je jedovatá. Tohle nebylo vědomí zdraví. Tohle byla válka proti jeho vlastnímu tělu, trest za jeho slabost. Zoufalý pokus proměnit maso, které ho zklamalo. Do deníku si psal o tom, jak cítil odpor k vlastnímu tělu, k jeho potřebám a požadavkům. K tomu, jak ho ukotvovalo k fyzické realitě, když chtěl existovat čistě jako mysl. Paradoxem bylo, že jeho zdravotní režimy ho oslabovaly. Omezená strava, vystavení chladu, stres z neustálých projektů sebezdokonalování. To vše ho spíše podkopávalo, než posilovalo. Ale nemohl přestat. Zlomené tělo si vyžadovalo nápravu, i když ho náprava dále lámala. Ve 20 letech se u něj rozvinula tuberkulóza, i když diagnostikována nebyla ještě mnoho let. Nemoc mu pomalu ničila plíce, požírala ho zevnitř a postupně ho zabíjela. Žil s ní více než 10 let. Sledoval, jak chřadne. Cítil, jak se škody hromadí. Věděl, že se blíží smrt, ale nikdy nevěděl, kdy přijde. Tuberkulóza se v jeho díle stává metaforou. Nemoc, která je neviditelná, ale všudy přítomná, která vás postupně ničí, které nemůžete uniknout ani ji vyléčit, která vás proměňuje v něco méně než člověka a zároveň si této proměny uvědomuje. Gregor Samsa probouzející se jako hmyz je Kafka probouzející se s tuberkulózou. Uvězněný v těle, které už nefunguje tak, jak by lidské tělo mělo. Ale nemoc byla také osvobozením. Dala mu záminku, aby se vyhnul normálnímu životu, který požadoval jeho otec. Manželství se stalo nemožným, protože nemohl uživit rodinu. Kariérní postup byl zablokován, protože byl příliš nemocný.
Nemoc ho osvobodila od očekávání, která nikdy nemohla splnit, a zároveň zničila možnost jakéhokoliv jiného života. Kancelář Kafka studoval práva na Německé univerzitě v Praze. Ne proto, že by chtěl, ale proto, že jeho otec požadoval praktické vzdělání. Právo bylo úctyhodné, vedlo ke stabilní kariéře, projevovalo serióznost. Literatura, o kterou Kafka skutečně stál, byla koníčkem pro diletanty a degeneráty. Po promoci nastoupil do Ústavu pro úrazové pojištění pracovníků. Jeho úkolem bylo posuzovat pojistné události u pracovníků zraněných při pracovních úrazech. Posuzoval, zda byla zranění skutečná, zda splňovala podmínky pro odškodnění a kolik by mělo být vyplaceno. To znamenalo číst zprávy o dělnících zmrzačených stroji, rozdrcených padajícími předměty, otrávených chemikáliemi, dohnaných k šílenství továrními podmínkami. Znamenalo to prošetřovat tvrzení, navštěvovat továrny, vyslýchat svědky, zjišťovat, zda bylo utrpení skutečné nebo přehnané. Kafka byl v práci dobrý. Byl důkladný, přesný a efektivní. Psal jasné zprávy. Postupoval postupně. Jeho nadřízení si ho vážili, ale nenáviděl každou chvíli. Kancelář byla jako vězení. Pracoval od 8 do 2, což zní rozumně. Dokud si neuvědomíte, že Kafka v těchto hodinách nemohl psát. Jeho tvůrčí práce probíhala v noci, poté, co ho kancelář vysávala z energie. Vrátil se do bytu rodičů, večeřel, zatímco si otec stěžoval a kritizoval, pak se uchýlil do svého pokoje a psal do 3 nebo 4 hodin ráno. Tento rozvrh byl neudržitelný. Byl chronicky vyčerpaný, spal 3 nebo 4 hodiny, pak se dotáhl do kanceláře a pak se vrátil domů, aby znovu psal celou noc. Práce pohlcovala čas, který potřeboval na literaturu. Ale nemohl s tím přestat. Jeho otec by mu to nikdy nedovolil. Potřeboval plat. Společnost požadovala úctu. Práce s pojišťovnictvím pronikla i do jeho beletrie. Protagonista procesu Josef K. pracuje v bance, prochází byrokracií a řídí se postupy, které neslouží žádnému jinému účelu než svému vlastnímu udržování. Zeměměřič v Hradě jedná s úředníky, jejichž autorita se odvíjí spíše od postavení, než od kompetence nebo spravedlnosti. Byrokracie se stává noční můrou, systémem, který neslouží žádnému lidskému účelu, ale svému vlastnímu pokračování. Kafka jasně viděl absurditu. Dělníci byli zraněni stroji, které vyráběly produkty, které nikdo nepotřeboval. Pojišťovny existovaly proto, aby minimalizovaly platby zraněným. Vládní nařízení vytvářela postupy, které k ničemu nevedly. Všichni dodržovali pravidla, která nedávala smysl, protože to systém vyžadoval. A systém byl nelidský. Neúmyslně krutý, ale ještě horší. Lhostejný. Nezáleželo mu na tom, zda byli pracovníci zraněni nebo spravedlivě odškodněni. Zajímalo ho jen o to, jak se uživit, jak zpracovávat žádosti o škodu podle předpisů a jak všechno dokumentovat ve správném formátu. Lidské utrpení byla data, která bylo třeba kategorizovat. To je hrůza, která je jádrem Kafkovy tvorby. Ne zlomyslné zlo, ale systematická lhostejnost. Stroj, který vás zpracovává, aniž by mu záleželo na tom, zda žijete nebo zemřete, který se řídí postupy, protože postupy existují, který vás ničí mimochodem, zatímco sleduje svou vlastní logiku. Ženy, které si nemohl vzít. Kafka byl 5krát zasnoubený se 3 různými ženami. Každé zasnoubení bylo zrušeno. Zoufale toužil po manželství a zoufale se ho bál. Tento rozpor ho paralyzoval. Felice Bauerová byla první. Potkali se v roce 1912. Byla praktická, efektivní, pracovala v Berlíně, tedy všechno, co Kafka nebyl. Začali si dopisovat. Kafka jí psal stovky dopisů, někdy 2 nebo 3 denně, v nichž vyléval své myšlenky, své obavy, své denní rutiny. Dopisy se číst bolestně. Kafka jí zároveň prosí o spojení a zároveň jí odstrkuje. Popisuje se těmi nejnelichotivějšími slovy. Varuje jí, že s ním není možné žít, že manželství s ním by bylo katastrofou. Pak jí prosí, aby ho neopouštěla, trvá na tom, že ji miluje a požaduje, aby mu psala častěji,
Zasnoubili se v roce 1914. O 2 měsíce později Kafka rozešel. Usmířili se a znovu se zasnoubili v roce 1916. Znovu rozešel v roce 1917. Vzorec byl konzistentní. Přiblížení, panika, ústup. Touha po intimitě přemožená hrůzou z intimity. Čeho se bál? Manželství znamenalo dospělost, zodpovědnost, normální život. Znamenalo sdílení prostoru, kompromisy, podřízení svých potřeb jiné osobě. Znamenalo to stát se jako jeho otec, stát se hlavou domácnosti, kterou opovrhoval. Ale ještě zásadněji manželství ohrožovalo jeho psaní. Kafka věřil, že může psát pouze v naprosté samotě, uprostřed noci, když svět tiše. Manželka by vyžadovala pozornost, konverzaci, běžný rozvrh. Děti by zničily jakoukoliv možnost soustředění. Manželství znamenalo pro literaturu smrt. Přesto také věřil, že jeho život bez manželství je bezvýznamný, že zůstat svobodný znamená selhat, že se zpronevěřuje nějaké základní lidské povinnosti. Byl uvězněn mezi neslučitelnými požadavky, potřebou samoty pro psaní a potřebou spojení pro ospravedlnění existence. Milena Jesenská byla jiná. Byla vdaná. Češka, překladatelka, která chtěla překládat Kafkovo dílo. Jejich vztah byl převážně epistolární. Odehrával se prostřednictvím dopisů, které patří k nejintenzivnějším milostným dopisům, jaké kdy byly napsány. Setkávali se zřídka. Vztah existoval hlavně jako korespondence. To Kafkovi dokonale vyhovovalo. Láska bez blízkosti. Intimita bez závazku. Spojení bez hrůzy ze skutečného soužití. Mohl se vlévat do dopisů bez nároků na fyzickou přítomnost. Když Milena navrhla, aby spolu skutečně byli, že opustí svého manžela, Kafka ustoupil. Fantazie o lásce byla dokonalá. Realita ho děsila. Ukončil vztah. Dora Diamant byla poslední. Potkal ji v posledních letech svého života, kdy ho tuberkulóza již poznamenala k smrti. Žili spolu krátce, jediná doba, kdy Kafka kdy žil se ženou. Byl šťastný, nebo se k štěstí přiblížil, jak jen mohl být. Ale bylo příliš pozdě. Nemoc byla příliš pokročilá. Možná měl rok něčeho jako spokojenosti, než mu tělo úplně selhalo. Metamorfóza v roce 1912 napsal Kafka během jediné noci horečného skládání vzpomínaný proměnu. Příběh začíná jednou z nejslavnějších vět v literatuře. Když se Řehoř Samsa jednoho rána probudil z neklidných snů, zjistil, že se ve své posteli proměnil v obrovský hmyz. Žádné vysvětlení. Žádná postupná transformace. Jen fakt, řečený bez obalu. Gregor je hmyz. Příběh vychází z této premisy, aniž by kdy vysvětloval jak nebo proč. Gregorova první myšlenka není zděšení z jeho proměny, ale obava z toho, že zmešká práci. Je obchodním cestujícím, který živí rodiče a sestru. Musí splatit dluhy. Nemůže si dovolit zmeškat vlak. Proměna v hmyz je méně znepokojivá než spíše zklamáním pro jeho zaměstnavatele. Tohle je dokonalý Kafka. Absurdní hrůza je méně důležitá než všední povinnost. Gregorovy priority zůstávají prioritami svědomitého zaměstnance, i když přestal být člověkem. Systém se tak hluboce internalizoval, že ho fyzická transformace nemůže vytlačit. Jeho rodina je zděšená. Ne jeho utrpením, ale nepříjemnostmi, které způsobuje. Zavřou ho v pokoji, krmí ho zbytky jídla a postupně se o něj úplně přestanou starat. Jeho sestra, kterou miloval a podporoval v hudební škole, se stane jeho žalářnicí. Jeho otec, kterého finančně podporoval, po něm hází jablka, která se mu zaryjí do skořápky a hnisou. Gregor umírá sám, nemilovaný, s úlevou, že jeho smrt osvobodí jeho rodinu od břemene jeho existence. Závěrečná část popisuje rodinu, která se vydává na příjemný výlet. Rodiče si všímají, že z jejich dcery vyrostla atraktivní mladá žena a diskutují o vyhlídkách na vdávání. Gregor je již zapomenut. Příběh lze číst několika způsoby. Autobiografický. Kafka jako hmyz uvězněný v domě svých rodičů. Opovrhovaný, přestože je podporuje.
Psychologický. Muž, který se cítí tak bezcenný, že si sám sebe dokáže představit jen jako havěť. Existenciální. Proměna, která odhaluje, že jsme vždy byli hmyz. Vždy jsme byli bezcenní v očích těch, kteří tvrdí, že nás milují. Génius je ale v tom věcném tónu. Kafka proměnu nevysvětluje, protože na vysvětleních nezáleží. Důležité je, jak lidé reagují. A reagují se stejnou lhostejností a krutostí, jakou vždy projevovali, jen otevřeněji nyní, když si Gregor už nedokáže zachovat lidský vzhled. Ten příběh je nesnesitelný, protože je pravdivý. Ne doslova. Pravdivý metaforicky. Gregor je kdokoliv, kdo se kdy cítil bezcenný, kdo podporoval ostatní, zatímco se jim dostávalo jen opovržení, kdo byl degradován na užitečnost a odvržen, když už nebyl užitečný. Gregor je Kafka. Gregor je každý. Proces. Kafka začal psát Proces v roce 1914 a s přestávkami na něm pracoval až do roku 1917. Nikdy ho nedokončil. Román existuje jako fragmenty, kapitoly v nepořádném pořadí, několik verzí scén a neuzavřené konce, které nikdy nebyly vyřešeny. Příběh je jednoduchý a nemožný. Josef K., bankovní úředník, je zatčen v den svých 30. narozenin. Není uvězněn. Může pokračovat v práci, ale byl zatčen. Za co? Nikdo mu to neřekne. Zákon ho shledal vinným. Obvinění je irelevantní. K. se snaží bránit, ačkoliv nemá nic konkrétního, proti čemu by se mohl bránit. Najímá si právníky, sháněl informace o soudu, snažil se pochopit postupy. Každá snaha situaci zhoršuje. Čím více se o právu dozvídá, tím nepochopitelnější se stává. Soud operuje ve skrytých prostorách, na půdách a ve sklepech, v místnostech za běžnými místnostmi. Jeho úředníci jsou skorumpovaní, jeho postupy svévolné a jeho rozsudky bez možnosti odvolání. K. nemůže najít nikoho, kdo by měl pravomoc případ zastavit. Každý úředník, kterého potká, je někomu podřízený a řetězec autority se nekonečně rozprostírá vzhůru do hierarchie, která nemá vrchol. Román je klaustrofobický, přestože se odehrává napříč celým městem. K. se stěhuje z místa na místo, ale nikdy neunikne z dosahu soudu. Zákon je všude i nikde, všudy přítomný, ale neviditelný. Absolutní, ale nedefinovatelný. Jednou z nejznepokojivějších kapitol je Před zákonem, podobenství, které K. vyprávěl kněz. Muž z venkova se snaží dostat do zákona. Vrátný hlídá vchod a říká mu, že zatím nemůže vejít. Muž čeká. Dny se stávají roky, stávají se desetiletími. Stárne a čeká na povolení vstoupit. Nakonec, blízko smrti se ptá, proč se nikdo jiný nikdy nepokusil vstoupit tímto vchodem. Vrátný odpovídá. Nikdo kromě vás se nemohl dostat těmito dveřmi, protože tyto dveře byly určeny pouze pro vás. Nyní je zavřu. Podobenství obsahuje vše. Autoritu, která uděluje povolení, které nikdy nezamýšlí dát. Poslušnost, která se stává sebeuvězněním. Dveře určené jen pro tebe, kterými nikdy nemůžeš vstoupit. Zjevení, které přichází pouze tehdy, když je příliš pozdě na to, aby na tom záleželo. KUV proces končí, či spíše končí, jeho popravou. Přicházejí dva muži, odvádějí ho k lomu, pokládají ho na zem a bodají ho do srdce. Jeho poslední slova, jako psa. I ve smrti cítí stud, že umírá bez důstojnosti, aniž by chápal proč. Román je proroctví. Kafka ho napsal před totalitarismem, před monster procesy, předtím, než se zmizení a svévolné zatýkání staly běžnými prvky politiky 20. století. Přesto to popsal dokonale. Systém, který zatýká bez obvinění, soudí bez důkazů, popravuje bez vysvětlení. Ale nejde jen o totalitní státy. Jde o moderní život v jakémkoliv systému, kde autorita nenese odpovědnost, kde procedury slouží sami sobě spíše než spravedlnosti, kde jsou jednotlivci zpracováváni mechanismy, kterým nemohou porozumět nebo se jim bránit. Hrad zámek byl Kafkův poslední román, napsaný v roce 1922, kdy tuberkulóza již zničila jeho zdraví.
Stejně jako proces je nedokončený, útržkovitý a přerušuje se uprostřed věty. K. Zeměměřič přijíždí do vesnice, aby se ujal pozice, o které se domnívá, že byl přijat. Dominantou vesnice je hrad na kopci, jehož úřady ho údajně povolali. Snaží se kontaktovat hrad, potvrdit své jmenování a začít pracovat. Nikdy se mu to nedaří. Hrad je vždy viditelný, ale nikdy nedosažitelný. Stoupá k němu po cestě, ale nikdy nedorazí. Posílá zprávy, na které dostává protichůdné odpovědi. Mluví s úředníky, kteří mohou, ale nemusí mít pravomoc. Řeknou mu, že byl předvolán. Řeknou mu, že ho nikdo nepovolal. Dostal pozici. Ta pozice neexistuje. Román je o nedostupnosti. O byrokracii jako bariéře mezi lidskými bytostmi a jakoukoliv autoritou, která řídí jejich životy. Zámecké úředníky nedělají zlo. Jsou zaneprázdnění, mají postupy, ztrácejí papíry. Dělají chyby, které nelze opravit, protože oprava chyb by vyžadovala postupy, které neexistují. K je uvězněn ve vesnici, nemůže pracovat, protože jeho pozice není potvrzena, nemůže odejít, protože by mohl být skutečně potřeba, nemůže kontaktovat nikoho, kdo by měl pravomoc situaci vyřešit. Čas plyne. Nic se neděje. Situace se nikdy nevyřeší. Ještě znepokojivější než byrokracie je reakce vesničanů. Zcela akceptují autoritu hradu, aniž by chápali její logiku. Plní rozkazy, které jsou v rozporu s předchozími rozkazy. Věří všemu, co říká nejnovější zpráva, bez ohledu na rozpor s dřívějšími zprávami. Internalizovali systém tak dokonale, že si nedokážou představit, že by ho zpochybňovali. K. tomu nerozumí. Věří v rozum, v postup, v možnost, že když najde správnou osobu, odešle správný formulář nebo se bude řídit správným kanálem, všechno se vyřeší. Nedokáže akceptovat, že systém nefunguje, že je navržen tak, aby nefungoval, že jeho účelem je zabránit řešení. Román končí u K, který stále čeká, stále se snaží a stále věří, že přístup je možný, pokud prostě vytrvá. Kafkova poznámka naznačuje konec. K dostane povolení zůstat ve vesnici právě ve chvíli, kdy umírá. Povolení přijde příliš pozdě, aby na něm záleželo. Přesně jako když vrátný zavře dveře v knize před zákonem. Hrad je Bůh, nebo zákon, nebo stát, nebo otec, nebo systém. Každá interpretace funguje, protože Kafka zachytil něco univerzálního. Zkušenost s hledáním přístupu k autoritě, která zůstává navždy nepřístupná, se snahou uspokojit požadavky, které nejsou nikdy jasně vysloveny. S existencí v limbu a čekáním na povolení, které nikdy nepřijde. Venkovský doktor a jiné noční můry Kafkovy povídky jsou koncentrovanou hrůzou, nočními můrami zhuštěnými do čisté podstaty. Venkovský lékař začíná příběhem lékaře, který potřebuje navštívit pacienta vzdáleného 10 mil. Jeho kůň zemřel. Objeví se záhadný čeledín s nadpozemskými koňmi, kteří ho nějakým způsobem okamžitě přepraví. Pacient má ránu, ve které se svíjejí červy. Vesničané připraví doktora na nějaký rituál, kterému nerozumí. Svléknou ho a uloží ho k pacientovi do postele. Uteče a jede na neuvěřitelných koních zpět domů, ale zpáteční cesta trvá věčnost. Je chycen mezi destinacemi, zamrzlý na cestě a nikdy nedorazí. Příběh nedává žádný logický smysl. Je to čirá logika snu. Jedna nemožná věc následuje druhou. Kauzalita a chronologie se rozplývají v noční můře. Ale působí to pravdivě. Bezmoc, zajetí v něčem, čemu nerozumíte. Tajemné síly, které vás nutí k nepochopitelným cílům. To je zviditelněná textura úzkosti. V trestanecké kolonii popisuje mučící stroj, který vězni 12 hodin opakovaně píše na tělo rozsudek jehlami, dokud vězeň nezemře, poté co se konečně skrze své tělo dozví o svém provinění. Stroj se rozpadá. Starý velitel, který ho navrhl, je mrtvý. Nová administrativa ho považuje za barbarský. Ale důstojník, který stroj obsluhuje, mu naprosto věří. Když si uvědomí, že bude vypnut, nasedne do stroje, naprogramuje ho slovy buď spravedlivý a zemře, když selže. Ubodá ho k smrti
aniž by získal transcendentální porozumění, které měl stroj poskytnout. Příběh je o víře v systémy, které mučí, o hledání smyslu v utrpení, o smrti starých řádů a prázdnotě, která z toho plyne. Je o každém byrokratovi, který věří, že jeho kruté postupy slouží vyšší spravedlnosti. O každém funkcionáři, který zabíjí ve službách abstrakcí. Hladový umělec vypráví o muži, který se hladoví pro veřejnou zábavu. Po léta se na něj davy chodí dívat, jak nejí. Pak móda pomine. Nikdo už nechodí. Pokračuje v půstu, zapomenutý ve své kleci v cirkuse. Když ho konečně najdou umírajícího, přiznává. Nemohl jsem najít jídlo, které bych měl rád. Kdybych ho byl našel, věřte mi, nedělal bych žádný povyk a nacpal se jako vy nebo kdokoliv jiný. Příběh je o umění, o umělci, který hladoví po svém díle, zatímco veřejnost požaduje jednodušší zábavu. Je o Kafkově vlastním vztahu k literatuře, kdy se fyzicky i emocionálně hladoví, aby vytvořil díla, která jen málo kdo čte nebo jim rozumí. Ale je to také jednodušší a hroznější. Jde o to, že nenajdete to, co potřebujete k přežití. O to, že nejste schopni konzumovat to, co živí ostatní. O to, že umíráte z neschopnosti dělat to, co se všem ostatním zdá přirozené. Poslední rok v roce 1923 Kafka umíral. Tuberkulóza se mu rozšířila do hrtanu. Jíst bylo utrpením. Mluvit bylo téměř nemožné. Chátral, jeho tělo se samo pohlcovalo. Nezbylo mu nic než kůže a kosti a nemoc požírala obojí. Odešel z pojišťovny na důchod. Krátce žil s Dorou Diamantovou v Berlíně, nejblíže ke štěstí se kdy dostal. Pronajímali si pokoje, žili jednoduše, povídali si o literatuře. Milovala ho. On miloval ji. Bylo už příliš pozdě. Hyperinflace v Německu zničila jeho důchod. Nemohli si dovolit jídlo ani topení. Kafka hubl. Nemoc postupovala. Nastoupil do sanatoria poblíž Vídně na léčbu, o které všichni věděli, že je marná. Poslední týdny strávil neschopností mluvit, kromě poznámek. Psal lékařům, Doře, Maxu Brodovi. Ty poznámky jsou srdcervoucí. Žádosti o morfin. Postřehy o jeho příznacích. Pokusy o humor, které selhávají, protože umírání není legrační. Jeden vzkaz pro lékaře. Zabijete mě, nebo mě necháte žít. Jste mučitel. Další. Jak dlouho mě budete mučit? Lékař se snažil pomoci. Ale z Kafkovy perspektivy byl lékař jen dalším zástupcem autority, která řídila jeho osud, aniž by svá rozhodnutí vysvětlovala nebo ospravedlňovala. Jeho poslední poznámky Doře byly milostné dopisy smíchané s praktickými pokyny a stížnostmi na bolest. Zachoval si jasnozřivost až do konce, vědom si umírání, ale neschopný ho zastavit. A dokumentoval proces se stejnou přesností, s jakou ho pokrýval ve zprávách o pojišťovnách a beletrii. Zemřel 3. června 1924. V úmrtním listu byla jako příčina uvedena tuberkulóza. Kafka by mohl říct, že příčinou je život v těle, podřízení se autoritě, existence ve světě, který je určen k tomu, aby vás rozdrtil. Byl pohřben na pražském Novém židovském hřbitově. Jeho náhrobek je prostý, jen jeho jméno a data. Nic o jeho psaní. Nic o jeho významu. Jen fakta o narození a úmrtí, byrokratické minimum. Zrada, než Kafka zemřel, řekl Maxu Brodovi, aby zničil všechno. Nevydané romány, povídky, deníky, dopisy. Spalte to všechno. Nenechte po sobě žádnou stopu. Brod odmítl. Později tvrdil, že Kafkovi vždycky říkal, že tento pokyn neuposlechne, že Kafka věděl, že jeho žádost bude ignorována. Kafkova vůle však byla jasná. Zničení bylo vážné, nikoli performativní. Proč chtěl Kafka zničit své dílo? Obvyklou odpovědí je perfekcionismus. Nedokázal romány dokončit, nedokázal je napsat správně, nechtěl, aby byla vydána nedokončená díla. To je částečně pravda, ale neúplné. Kafka chtěl, aby jeho dílo bylo zničeno, protože věděl, co o něm odhaluje. Hloubku sebenenávisti, patologický vztah s otcem, neschopnost milovat nebo se s ním spojit. Vizi existence jako pasti a mučení.
Dílo bylo vyznáním nedostatečnosti, přiznáním selhání, dokumentací nemoci. Zveřejnit to znamenalo zcela se odhalit, ukázat světu svá zranění a přivolat si soud, proti kterému se nemohl bránit, protože s ním souhlasil. Lepší bylo zničit všechno, vymazat záznam, nechat zůstat jen vzpomínku. Brodova zrada byla tou nejlepší věcí, která se kdy literatuře stala. Vydal romány, redigoval povídky, sestavil deníky a dopisy. Stvořil Kafku, jak ho známe, kanonického modernistu, proroka totality, hlas existenciální hrůzy. Ale to má svou cenu. Čteme Kafku proti jeho výslovné vůli. Každý, kdo otevře proces nebo zámek, porušuje Kafkovu poslední žádost. Nutíme ho odhalit, co chtěl skrýt. Nutíme ho promluvit, když si zvolil mlčení. To se zdá příhodné. Celé Kafkovo dílo je o autoritě, která ignoruje vaše přání, nutí vás do rolí, které jste si nevybrali. Nutí vás účastnit se procesů, se kterými jste nikdy nesouhlasili. Jeho vlastní posmrtný osud zrcadlí osud jeho protagonistů. Proroctví. Během 2 desetiletí od Kafkovy smrti se svět stal kafkovským. Nacisté vytvořili byrokracii smrti, pečlivé záznamy o tom, kdo bude zatčen, deportován, zavražděn. Posílali lidem oznámení, aby se hlásili k deportaci, oficiální dokumenty požadující, aby se lidé podíleli na vlastním zničení. Sovětský svaz zdokonalil monster proces, kde bylo doznání povinné bez ohledu na vinu, kde byl rozsudek předem určen a kde celý postup existoval k demonstraci moci státu, nikoli k prokázání pravdy. Komunistické byrokracie vytvořily systémy, kde nic nefungovalo, ale postupy se dodržovaly dokonale, kde každý měl řádné dokumenty povolující nic, co se nedělo, kde úředníci dodržovali předpisy, které nesloužily žádnému jinému účelu, než jejich vlastnímu prosazování. Celé 20. století ospravedlňovalo Kafkovy noční můry. Popsal totalitarismus ještě před jeho existencí, zachytil jeho základní rysy s dokonalou přesností. Svévolné zatčení, nespecifikovaný zločin, soud bez obhajoby, trest bez vysvětlení. Kafka ale neprorokoval. Popisoval to, co již existovalo v zárodečné formě. Byrokracie Rakousko-Uherska, lhostejnost pojišťoven k lidskému utrpení, svévolná autorita jeho otce. To vše obsahovalo zárodky toho, co se později vyvinulo v totalitní hrůzu. Kafka viděl to, co prožíval každý, ale většina lidí si toho nevšimla. Cítil, jak stroje skřípou pod kůží normálního života. Uvědomoval si, že systém neslouží lidským účelům, že se stal autonomním, že zpracovává lidi bez ohledu na to, zda žijí nebo zemřou. A rozpoznal něco horšího, že lidé budou spolupracovat na svém vlastním zničení. Že budou vyplňovat formuláře, dodržovat postupy, poslouchat rozkazy, účastnit se systémů určených k jejich rozdrcení. Že si internalizují autoritu, která je utlačuje, až si budou moci představit, že by ji zpochybňovali. To je nejhlubší hrůza u Kafky. Ne, že by systémy byly kruté, ale že se sami stáváme jejich spolupachateli, že se stáváme svými vlastními žalářníky, že poslušně čekáme u dveří určených jen pro nás a nikdy nepožadujeme vstup. Nevyřešený význam. Co tím Kafka myslel? Tato otázka vyvolává nekonečné interpretace a neexistuje žádná definitivní odpověď. Každý výklad se zdá být částečně správný a částečně špatný. Popisuje odcizení v kapitalismu. Ano, ale také odcizení v jakémkoliv systému, kde se lidé stávají funkcemi spíše než účely, kde jsme zpracováváni mechanismy, které neovládáme. Popisuje židovskou zkušenost v křesťanské Evropě. Ano, ale také zkušenost kohokoliv jako outsidera, jako osoby, která nezapadá, jako někoho označeného za jiného a vyloučeného z někam sounáležitosti. Popisuje snad neurózu, psychicky poškozeného jedince, který promítá vnitřní trápení do vnějšího světa? Ano, ale vnější svět lidi skutečně mučí, je skutečně svévolný a krutý, skutečně ničí nevinné bez vysvětlení. Popisuje snad smrt Boha, absenci transcendentního významu, prázdnotu v centru existence. Ano,
Ale Kafka nikdy neřeší, zda je prázdnota objektivním faktem nebo subjektivní zkušeností. Zda je svět skutečně bezvýznamný, nebo zda jen nedokázal najít smysl, který ostatní tvrdili, že vidí. Kafkova genialita spočívá v tom, že všechny tyto interpretace fungují současně. Jeho příběhy fungují na více úrovních najednou. Psychologické, sociální, politické, existenciální, metafyzické. Jsou dostatečně specifické, aby působily reálně, a dostatečně abstraktní, aby byly univerzální. Ale možná hledání smyslu míjí podstatu věci. Kafka nepsal proto, aby sděloval sdělení nebo ilustroval témata. Psal, aby dokumentoval zkušenost, aby zachytil, jaké to je být rozdrcen silami, které nemůžete pochopit nebo kterým nemůžete odolat. Příběhy nic nevysvětlují. Ukazují. Vtáhnou vás do noční můry, nutí vás cítit bezmoc, zmatek, zoufalství z toho, že jste člověkem ve světě, který s lidmi zachází jako s postradatelnými součástkami v lhostejných strojích. A nenabízejí žádnou únikovou cestu. Kafkovi protagonisté nikdy nezvítězí. Nikdy nepochopí. Nikdy nenajdou spravedlnost, milosrdenství ani srozumitelné vysvětlení. Trpí, bojují, umírají nebo se propadají do trvalého limbu. Konec. To není pesimismus. Je to upřímnost. Kafka odmítal utěšovat čtenáře vyprávěním o vykoupení nebo falešnou nadějí. Ukazoval existenci bez iluzí, zbavenou utěšujících příběhů, zredukovanou na její základní krutost. Trvalá noční můra Kafka zůstává relevantní, protože svět se stává čím dál kafkovštějším. Digitální dohled. Rozhodnutí řízená algoritmy, která žádný člověk nedokáže vysvětlit. Byrokratické postupy, které neslouží žádnému jinému účelu než svému vlastnímu pokračování. Systémy, které vás zpracovávají, aniž by se zajímali o to, kdo jste. Zkuste uzavřít bankovní účet. Projděte si zdravotní pojištění. Napadněte nesprávný účet. Řešte věci s jakoukoliv velkou organizací. Okamžitě se dostanete do Kafkova světa. Zástupci, kteří nemohou pomoci, protože jim chybí autorita. Postupy, které si navzájem odporují. Informace, které se ztrácejí. Nekonečné odkládání řešení. Noční můra už není metafora. Je to popis skutečné zkušenosti. Kafka nepředpovídal budoucnost. Odhalil přítomnost, která tu vždycky byla. Stroje, které už fungovaly. Krutost, která už fungovala pod tenkým povrchem civilizace. Ale čtení Kafky dělá něco zvláštního. Nezlepší vám to pocit. Cítíte se pochopeni. Někdo jiný to cítil také. Někdo jiný prohlédl pohodlné lži a stroj pod nimi. Někdo jiný si uvědomil, že svět je navržen tak, aby vás rozdrtil a že vaše nevinnost vás nezachrání. Toto poznání není úplně útěcha, ale něco to je. Je to vědomí, že noční můra je skutečná, že se neblázníte proto, že se cítíte zdrceni, že systém je skutečně svévolný, krutý a lhostejný k vašemu utrpení. Kafka zemřel sám, v bolestech, poté, co prožil život, který prožíval jako selhání. Publikoval málo. Dokončil méně. Nikdy se neoženil. Zemřel mladý. Podle konvenčních měřítek byl jeho život promarněný, ale zanechal po sobě dokonalé popisy toho, jaké to je existovat ve světě, kterému je jedno, zda existujete. A nějakým způsobem proti jeho výslovnému přání tyto popisy přežily, rozšířily se, staly se kanonickými, proměnily se v zrcadlo, které nám ukazuje nás samotné jasněji, než bychom si přáli vidět. Muž, který chtěl zmizet, se stal nesmrtelným. Spisovatel, který chtěl zničit své dílo, vytvořil literaturu, kterou nelze zničit, protože popisuje něco trvalého. Zkušenost bytí člověkem ve světě určeném pro něco jiného. Gregor Samsa se probouzí jako hmyz. Josef K. je bez vysvětlení zatčen. Zeměměřič se nikdy nedostane na hrad. Hladovní umělec hladoví po jídle, které nemůže najít. Venkovský lékař je uvězněn mezi destinacemi. Tohle nejsou příběhy. Jsou to diagnózy. Jsou to rentgenové snímky moderní existence, ukazující mechanismy pod kůží,
Systémy, které vás zpracovávají. Lhostejnost, která vás ničí. Nemůžete jim uniknout. Můžete je pouze rozpoznat. A v tomto rozeznání je možná jakýsi druh svobody. Ne svoboda od noční můry, ale svoboda ji jasně vidět, nazývat ji jejím jménem. Odmítnout pohodlné lži, které tvrdí, že svět má smysl. Kafka zemřel. Noční můra žije. Všichni čekáme u dveří určených jen pro nás. Všichni jsme proměněni v hmyz. Všichni jsme souzeni za zločiny, které jsme nespáchali. A někde stroje běží dál, lhostejné k našemu utrpení, zpracovávají další případ, řídí se svými postupy a neslouží žádnému jinému účelu než svému vlastnímu pokračování. Vítejte ve světě, který nám Kafka ukázal. Vždycky jste tu žili. Teď už pro něj máte jen jméno.